Diváci, vítám vás u tohoto stručného, zejména rekapitulačního přenosu aneb, co jsme udělali my a co jste udělali vy v roce 2019 a na co se chystáme a chystáte v roce 2020. Než začnu, tak podotknu, že jsem toto začal natáčet před asi 45 minutami a vypadl mi signál, takže musím začít znovu. Tak v první řadě jsme natočili a vydali přednášky v úvozovkách jedinečného sociologa a odborníka na celý svět a všechny jeho obory Petra Hampla s názvy Společnost budoucnosti, kde jsme se dozvěděli o hrozící postupné muslimské invazi, už ale ne o proveditelných, efektivních možných řešeních. Od bezbrané země k pevnosti Česko, kde jsme se dozvěděli opět o hrozící muslimské invazi, ale rozhodně už nic o tom, jak vytvořit onu pevnost Česko, kromě také mimochodem toho, že pokud vím, nejsme Česko, nýbrž Česká republika nebo zkráceně Čechy. No a nakonec společnou přednášku sociologa Petra Hampla s profesorem Peterem Staněkem s názvem Sociální a ekonomické směřování Evropy, kde zatímco, kde Petr Hampl tvrdil jedno, profesor Staněk toto tomuto spíše vyvracel. To ale, abych nevelebil profesora Staněka, i ten má své mouchy, zejména ty některé ezoterické. Petr Staněk se mimo záznam totiž pochlubil, že ovládá telepatii. Dále pak jsme natočili a vydali rozhovor s v uvozovkách neoliberálním dokumentaristou Ondřejem Šálkem, napadajícím českou nezávislou televizi Petra Richarda Orteka za účasti aktivisty a zakladatele spolku Čest, Svoboda, Respekt Jirky Černohorského. Velmi zajímavý rozhovor na téma násilí na ženách, manželství pro všechny a gender aktivisty stojícím mimo jiné za překladem a popularizací skutečných informací o globálních paktech Zdeňka Chytry se známou kapacitou psychiatrem a sexologem Jaroslavem Zvěřinou, přednášku podplukovníka v záloze Marka Obertela o vizi národní bezpečnosti aneb aktuálním stavu armády České republiky, besedu s Denisou Rohanovou o problémech v exekučních řízeních, besedu s právníkem Patrikem Doležalem o demokracii, referendu, řídících procesech a informovanosti, besedu s Alenou Vitáskovou o nerovném boji s energetickou mafií, přednášku Zdeňka Chytry na téma globálních paktů komplexně, několik demonstrací, jedné takové menší, zejména v Čechách, pokrytecké klimatické skupiny Extinction Rebellion, demonstrace ochránců zvířat a několik dalších videí, kdy vše z tohoto najdete na webu jinémedium.cz. Ať už za jinémedium.cz, hnutí Zeitgeist nebo čistě za sebe, jsem se účastnil události Kafe 115 na téma klima a kapitalismus, která odhaluje mé tvrzení o pokrytectví minimálně pražské a liberecké skupiny, pardon, omlouvám se, nikoli liberecké, to byla skupina zlínská, liberecká skupina funguje, omlouvám se za chybku, této skupiny Extinction Rebellion, ale především také skupiny Limity jsme my, Fridays for Future nebo Univerzity za klima, z čehož máme pořízen audiozáznam. Mimo jiné, když jsem nejen na této schůzce opakovaně oslovil několik představitelů Extinction Rebellion, zejména Arneho Springoruna a Andreu Preclíkovou s prosbou zúčastnit se a zaznamenat některou z přednášek na téma klimatu, samozřejmě s mým cílem dozvědět se fakta anebo nesmysly konfrontovat, bylo mi toto po chvilce odmítnuto s tím, že si dané osoby nepřejí diskuzi nad těmito tématy a už nedej neexistující bože snad i relevantní dotazy či snad řešení. Událost Kafe 115 s ekoalarmistickými aktivisty tak byla naprostou fraškou. Ne, dialog nefunguje a o žádné konstruktivní řešení, ať už čehokoliv, tyto skupiny nemají zájem. Mám v případě Arneho z XR dokonce podezření, že se svému aktivismu věnuje spíše proto, že podniká v oblasti elektromobilismu, obnovitelné energie nebo jiném souvisejícím oboru. V závěru v této věci ještě uvedu, že při mém dotazu, jak jsou XR financovaní, jsem se od Andrej dozvěděl, že z jednak drobných darů svých oveček, ale také pak ze zahraničí od tzv. Anonymních dárců. O koho se jedná, anebo kde se ty prostředky berou, jsem už nedohledal. Více se v této věci dozvíte z úkolníků,
na který dám následně během ledna, pokud se u tohoto videa do konce ledna objeví alespoň 30 lajků, abych měl alespoň minimální motivaci, do textu k tomuto videu odkaz. V roce 2019 jsme diskutovali dále s Honzou Piroutkem nad návrhem nové občanské ústavy suverénních občanů zvané Kouleso, jako Koule suverénních občanů, webová stránka kouleso.cz a o takzvané systémové kompetenci, kterou na podnět můj a Michal Mauzera z hnutí Zeitgeist vypracovali kolegové jmenovaný Michal Mauzer s asi největším podílem Petra Taubingera, a to na popud opět hnutí Zeitgeist, když s námi pan Juraj Michálek, stojící za takzvanou činnou kompetencí, dalo by se říci, odmítl spolupracovat. Jinými slovy, nedokázal zodpovědět podnětné naše dotazy, abychom se mohli posunout dále. Odkaz na základě toho vytvořenou systémovou kompetenci opět dodám do textu k tomuto videu, pokud vás ho olajkuje alespoň 50, čímž projevíte pro nedostatečný zájem. V roce 2019 jsme pak na duch doby vydali celkem 69 článků týkajících se z největší části problematiky mé, a to na téma společenství vlastníků jednotek domu Přecechtělova Janského v Praze, kde mám trvalé bydliště. Víceméně šlo díky lokální medializaci věci o úspěšnou snahu zastavení, nebo alespoň pozastavení, podle mě a kolegy sousedy Jirky Duvka, naprosto předražené a zejména nepotřebné revitalizace našeho domu s podezřením na různá, ať už menší nebo větší nekalá jednání. Lze nicméně předpokládat, že se tomuto tématu budu nucen věnovat i nadále. Inu přejděte na duchdoby.cz do rubriky SVDJP z pravého menu a prostudujte si včetně diskuzí sami. Prostřednictvím článků na duchdoby.cz jsme se věnovali dále kauze přepravní společnosti GAYS, prapodivné skupince nabývající v České republice na vlivu s názvem Heavenly Culture World Peace Restoration of Light, v úzovkám radiaci některých mobilních telefonů, bezorební biofarmařině kolegy z hnutí Zeitgeist Jana Greguše, viz jeho web zápisník farmáře.cz, podvodu farmaceutického průmyslu ve věci očkování, Vaškově humanitárnímu bombardování, samozřejmě pokračování kauzy České pošty, čemuž se ale věnuje dnes už dekdo, systematickému úmyslnému ničení přírody českým státem, katedrále Notre Dame, Facebooku, Hello Bank, maličkosti Roberta Vašíčka z SPD a nebo sekty přímé diktatury, tomu, kdo ve skutečnosti je nebo není pan VK z Euronetu, podle jakéhosi v úvozovkách anonyma jsem to měl být já, díky ale čemuž jsem byl připraven o kšeft, takže jsem si už také sáhl na jeden z prostředků takzvané ekonomické likvidace nepohodlných lidí, diskuzi s typicky sfanatizovaným sluníčkářem, Českému rozhlasu, jak dělá z lidí blbce, selhání v úzovkách neziskovky Lesy hlavního města Prahy, která se dle našeho mínění ani nedokáže adekvátně postarat o v úzovkách zachraňovaná zvířata, konkrétně ješky, Grétě, Greténech, septicích a kreténech, ovlivnění a obvinění Jirky Černohorského městskou částí Prahy 6 ve věci sundání plachty z monumentu maršála Ivana Stěpanoviče Koněva, České všeobecné zdravotní pojišťovně, která sice bude lákat nové i stávající klienty na příspěvky nebo proplácení různých masáží, posiloven a podobně, ale například levnou potřebnou helmičku pro dítě, která by pomohla sformovat jeho hlavičku lépe a bezpečněji než operace, to už neproplatí. Mediální prolhané stoce České televizi, demagogovi z gauče Jiřímu Hrebenárovi a dalšímu. V roce 2019 jsem kompletně přestrukturalizoval odkazy na webu duchdoby.cz, aby bylo jasné, co je článek a co stránka. Byly provedeny optimalizace webu, revize neboli zpřesnění některých článků. Byla započata práce na konsolidaci textů k videím jiného média.cz, aby tato byla více ucelená a přehledná. Protože jsem se dále dozvěděl o chystané změně YouTube týkající se možnosti mazání videí i celých uživatelských účtů pod záštitou údajného nevydělávání YouTube peněz, rozhodli jsme se s Michalem Mauzerem z hnutí vytvořit alternativní, v úzovkách vlastní systém PeerTube, jenž je momentálně vlivem mých probíhajících dlouhodobých zdravotních problémů stále ještě ve vývoji a kam budou v roce 2020 všechna videa z YouTube přesunuta. Zazálohováno už máme. Tento web bude v průběhu roku zveřejněn na webové adrese peertube.sebezdělení.cz, přesněji peertube.sebezdělení.cz.
Pokračoval jsem dále v uvozovkách úklidu článků na společném interforu forum.sebezdílení.cz. V rámci takzvaného lokálního aktivismu jsem obnovil práci na odpadech. Příštím roce se tomuto tématu chci věnovat intenzivněji. Nejspíše už padnou i některá trestní oznámení na v uvozovkách neznámé pachatele, neboť jak naše městská část Praha 13 v čele se starostou Davidem Vodrážkou za ODS, tak naše společenství vlastníků jednotek v čele s doktorkou Janou Lehkou, mimochodem zaměstnanou také na úřadě městské části Prahy 13, v této věci nikterak nekonají, čímž se dle mého názoru dopouštějí minimálně přestupků, neboť nedodržují platné zákony a vyhlášky o odpadech. Tyto konec konců nedodržuje téměř nikdo, avšak já se zabývám tím, čím mohu a na co mám kapacity, což jsou právě tyto případy. Abych navázal, v končícím roce 2019 jsme, co by hnutí Zeitgeist, pokračovali ve vysílání na svobodném vysílači CS. Nebo spíše Petr Taubinger pokračoval. Jako obvykle jsme se věnovali tématům nutnosti změny socioekonomického systému ze současného podvodného monetárního kapitalismu do například ekonomiky založené na přírodních zákonech a zdrojích, probírali aktuální politicko-společenská témata a dění, to znamená například klima, Grétu, spolek Milion chvilek pro demagogii, nebo jak se ta údajně sudetoněmecká fraška nazývá, vys mimo jiné videa Michala a Petra www.michalapetr.cz, ekonomiku, ekologii, vzdělávání a systém obecně. No, přejděte si na webové stránky hnutí Zeitgeist, zeitgeistmovement.cz nebo archiv svobodného vysílače CS a projděte si sami. Bylo je a bude toho spousta, čemu je potřeba a budu nebo budeme se věnovat. Tak ku příkladu třeba ještě příští rok plánuji sbírku na koupi pozemku a výsadbu na něm běžných a ovocných stromů, především však ale úklid v již vykonaném, aby se tyto činnosti dále dali dobře prohlížet. Agenda je zkrátka potřeba, ať už jen kvůli těm, kteří si otevírají pusu s tím, co jsme tedy pro společnost udělali my, když podle nás oni téměř nebo nejčastěji vůbec nic. Abych to ale už nenatahoval, neboť jsem toho řekl více než dost, a ani se nebudu vůbec ptát, co jste udělali vy. Pomalu tento přenos ukončím s několika ještě závěrečnými informacemi. Pokud vás mé či naše aktivity zajímají, přejděte a sledujte nás v rámci stránek jinémedium.cz, duchdoby.cz či zeitgeistmovement.cz. Toto vše, a nejen toto, děláme ve svém volném čase bezplatně, to znamená bez nároku na jakýkoliv honorář nebo snad dotaci. Pokud byste nám byli ochotní a chtěli nějak pomoci, kontaktujte nás, kdy kontakty na nás najdete na zmíněných webech. Pomoci nám můžete, ačkoliv to samozřejmě nijak neočekáváme, neboť od vás prakticky téměř nikdy nic nechodí, i finančně, na číslo transparentního účtu 55555521, jinými slovy 6521/2010, nebo na neveřejném bankovním účtě opět 6513/2010. Pomoc uvítáme jakoukoliv. V závěru ještě dodám, že pokud sledujete tento vstup na YouTube prostřednictvím kanálu Martin Bém, jedná se o video uveřejněné na tomto kanále pravděpodobně poslední. Další videa najdete na místech, kam se dostanete skrze odkazy uvedené pod, nad nebo u tohoto videa, v závislosti na tom, odkud nás sledujete. Pokud se díváte právě nyní prostřednictvím živého přenosu na Facebooku a budete-li se chtít na cokoliv zeptat, napište mi a já se pokusím vám, než přenos ukončí, na něco ještě teď odpovědět. Jakmile už pak dále s diskuzí, jinak pak už dále s diskuzí k tomu určeným. Za eventuální pozornost vám děkuji. No, teď teda k těm dotazům. Dotazy tady žádné nevidím. Vidím tady také i pouze dva sledující. Takže dotazy asi nebudou a nejsou. Tudíž vám přeji pokud možno méně alibismu a pokrytectví a více sebereflexe a bolesti. Takové té bolesti, o které hovořil náš prezident Miloš Zeman ve svém nedávném projevu, aniž by ji ve větší míře sám prožil. Jak jsem se k tomuto prostou vyjádřil, se dočtete rovněž v popisku, jakmile a pokud toto video oceníte do konce ledna, alespoň 60 lajky. Teď už ale opravdu nashledanou a pokud se chystáte slavit Silvestra odpalováním rachejtlí, jděte prosím pokud možno do centra dění a dýchejte zhluboka.
Jak se zdá, tak mi nelze kliknout na tlačítko dokončit, abych záznam ukončil. Ach jo, to bude asi dáno tou zimou. Mobilní telefon zkrátka asi nezvládá základní úkony. Tak snad se podaří